Trošku vůle. Tady už je to horší. To je trošku v prdeli. Trošku mám. Na tom rohu, ty pumpy. Tak a koupil nějakou sípku tam. Hejbu se setrvákem a klika. Klika se ani ne. Tak nevím, tak mi to neříkej. Tak tu sípku, že koupil, to jsem slyšel z míst, no. Prostě radost. No tak no. A já, jak to, že jsem měl kováříčky v motoru. Tahle trubka ta tam má trošku držet. Tohle se taky hejbat vůbec nemá. A když se ty závaží hejbou, tak to tam takhle vybouchá takovýhle díry. Prostě paráda. Tak všechno ven.